vás vítám u dalšího dílu po dlouhé době a dneska to bude Farming Simulator. Tak, teď tu hru jsem před chvílí zapnul, takže je to trošku nastaven. Tak, o co tady jde? To je vlastně prostě simulátor na farmění. Vy tady budete vlastně zasazovat svoji úrodu, sklízet ji, budete ji prodávat a vydělat si peníze na další stroje. Stroje stojí, se na ní můžeme podívat. Jsou takový prostě, tady to je třeba, že sbíráte tu slámu, udělat z toho balíky, teď tím to poskládáte a pak se to dá taky prodat. Teď ty traktory stojí 20 korun, myslím. Jasný. Nevím, to je jedno. Stojí myslím, že 20 korun každý. Něco i tady ty jakože přívěsy. Tady ty kombajny. Tady ten se mi hodně líbil. Chtěl jsem se ho koupit, ale máme ale nejsou peníze. Dneska přijela sestřenka z Moravy. Sestřenka teta a ještě malý bratránek. Takže nemám vlastně zase chvíli klidu. Teď to natáčím fakt 10 večer. Ještě brášku malýho musím hlídat. Ten už teď spí naštěstí. Požádal jsem Kovyho o intro. Uděláme ho hodně hezky. Doufám, že se vám taky bude líbit. No, co ještě bych řekl. K té hře je to hodně dobrá hra. Graficky je hodně hezky dobře jakoby udělaná. Není to úplně taky to klasický 3Dčko, ale takový jakoby ze zhora udělaný. Co bych ještě mohl říct? Dlouho jsem nenatáčel, no, protože mi vypadával zvuk. A tím, že mi vypadával zvuk, tak to bylo úplně na prd, ale úplně jako. Jsem prostě jako natáčel, natočil jsem 30-minutový díl. Nebo 30, respektive 15-minutový díl. A prostě tam nebyl zvuk a to mě naštvalo a jakože mluvit to do toho videa, pak to mě nebaví, to není takovej zážitek až pro vás i pro mě. Až zprovozním jednu hru, co chceme hrát, chci hrát, tak to bude úplně pecka. Ta hra se jmenuje Terraria, určitě ji všichni znáte z počítače. Ta hra na mobil demo je zadarmo a pak celá hra stojí asi taky nějakých 20 korun. Já ji mám koupenou, takže máme celou hru plnou. Ta hra mě hodně baví. Je to prostě něco jako Minecraft, no. Minecraft Pocket edici budeme asi taky hrát. Mám ji taky koupenou v telefonu. Mám hodně her od té doby, je to týden, co jsem nedělal video. Tak. Jdeme vyložit ten náklad. Tu máme traktor. Tady je. Jojoj. Nevím, co mám říkat. Jo, děkuju vám za odběry. Mám už 9 odběrů. Což si myslím, že je docela slušný počet. Nevím, jestli jsem to říkal v minulém díle v tom Modern Combatu. Jo, za ten Modern Combat se omlouvám, hodně se omlouvám, protože jako fakt za ten obraz vypadávající fakt nemůžu. Dělal jsem to, co jsem mohl na to, aby to aspoň vypadalo nějak ta hra. Je tam aspoň ten zvuk, tam šel prostě o ten zvuk. Teď, když mi nešel ten zvuk, tak jsem byl neskutečně naštvaný. Protože to bylo úplně na prd. Prostě video bez zvuku, to je prostě úplně o ničem. Nic. Doprčit jsem se špatně najel. Tak, my to tady hodíme do sila.
když to tam jakoby dáme do toho, tak to je jakoby, se nám to tam dá, to je prostě jakoby úschovna naše. Něco na ten způsob. Už mi to nezatáčí. To já se tam netrefím, já tam nenajdu. Pane bože, já jsem lamá. Tak opatrně. No. Pojď, vylož to. Ne. No, hezký. Já se tam netrefím. Oh my god. Tak. Tahle hra, jak jsem si myslel, já jsem ji hrál dřív na tabletu a hodně mě bavila, ale teď prostě nějak mě to nebaví. Asi to uděláme jinak, asi to udělám tak, že si to savenem, půjdem pryč.